Michalka slaví 5. narozeniny a přeje si doktorčí oslavu. Tak se pojďte podívat, jak to všechno chystáme. Takhle jsme nachystali figuríny, které budou holky lepit náplastí a tady budou šít. A teďka chystá miminka, ty si ošetří podle sebe. Mají ránečky, takže buď to budou moct zalepit, anebo zavázat je obvazem. Tady jim pak z toho udělám takovou skříň, kde naskládám všechny ty obvazy a prostě náplasti. Jsem vysvětlila miminka. Jo, uděláme jim další bebina. A toto musíš vysvětlit a já mu vysvětlím tu ponožičky. Dobře. V Actionu už měli halloweenskou výzdobu, tak jsme toho hned využili a koupili jsme takový krvavý, jakože fleky a ruky. Nemocnice už se nám taky postupně rýsuje. To je houkačka na motorku, aby mi houkala nebo sanitka. A nedáme to na bugínu? Asi jo. Budeš mít bugí záchranku, co ty na to? Ano. Do záchranného koně. No jo, koně musíme donést taky zítra, že jo? Ano. Další aktivita, kterou jsem vymyslela, tak bude jakože lovení bacilů, nevím, jestli to vidíte, a budou je lovit holky ze slizu. Ze slizu koupila jsem takový litrovku, snad to A je. bacily? Bacily, další bacily, takže teď to pojďte s námi namíchat, jo? Michalka teďka jde vylít sliz, to bude jakože hlen. Tyjo, to je soplík, co myši? Yeah! To se táhne. No, tak tam potom zabalíme ty bacily. Dneska je tady barunka. Už to nejde, teď to budeš muset myši rukou vyndat. Proč? No, ukáž, jaká jsi doktorka. Bacily nechce. Pojď, to zvládneš. Mám to udělat já? Tak jo, tak ukáž. Tak Michalka mě natáčí. Nemáš tam prstíčky? Nejsou tam vidět tvoje prstíčky? Ne. Fuj, to je fakt hnusný. A to je úplně takovej ten bacilovej sopel. Úplně blé. Je. To zvládneš. Zvládnu to? Jasně, všechen sopel vyškrabem. To byla škoda, přece nevyhodíme sopel, že jo? Jo, dobrý. No pak máme Paní doktorko, jde vám to dobře? Děkuju. Byla ještě takový Galaxy Sliz, ten je takový se třpitkama, tak pojď na to, Míši. A dej ho trošku vedle, tady, tak. A zkusím zatřepat. To je takový hustý, že? Jo. To je zase pořádná nudla. Já se toho bojím. Ty brďo, to tam ještě nejsou bacily. Teď do toho všeho ještě dáme tady ty žížaly, který k sobě tak jako lepí. Tak nějak by to mělo jakože pružit. Takže tam jo, Myši. A těch se nebojíš? Ne. Teda ty jsi jich tam hodila, dej zase tady nakrajaj. A je to plný tam ušle bacilů a fuj úplně. Oni lezou. Oni lezou, no. Oni jsou opravdické. Ne, nejsou, ale dívej, když je takhle zmáčkneš, tak oni se prostě všude rozdrolí. Já to taky zkusím. Taky to zkusíš. No dobrý, to budete. No a tohle teda to nevím, co je, tak to jdeme rozbalit a uvidíme. Měly by to být pro nás jakože bacily. Tak to otevře, Míši? Ano. Jde ti to? Ano. Dělej papír. Je to bacil, koukejte. Jo, oni jsou takhle u sebe, jo, ukáže? Aha. A myslím, že bude každý zvlášť. No uvidíme, tak to možná ještě roztrhnem, že? Uvidíme. Zatím to necháme tak, jako takový jeden velký bacil. Poslední jsou teda bacily, ty mám 3 a ty právě zamícháme potom do toho slizu a holky je tam a budou muset lovit, že? Aby pacienta zbavili bacilů. Tak náš bacilový bazén už se plní. Tady ty bacily budou muset holky všechny vylovit. Povede se vám to, Míši? Ano, já vím. Koukejte, takhle vystíháme, tak. Jo, a budete se v tom aj hrabat takhle blé? Ano. Tak to se těším, to přijdu taky. A kdyby náhodou se na to holkám nechtělo úplně šahat, tak tady máme ještě kleštičky. V Actionu jsem koupila červený sprej a našla jsem ještě tady ty postavy na terč, tak jedeme posprejovat, Míši, jo? Ano.
Pořádně to procřepem a jdem na to. Chudák. Takový poranění velký. To je rána aspoň, že, Myši? Ano. To musí hodně bolet. Máme takový stan a to bude jako nemocnice, která bude tady. Tady se to musí postavit. A tam budete nosit, Myši, pacienty. Jo? Chci udělat spíš takový malý, jakože, který můžou holky zalepit. Ten je prošitý jak Ale já žito. nemám hoděná polasti. Si budeš muset poradit. Tady už máme naši nemocnici, tak se pojďte podívat. Já vám to dám takhle na duál, ať vidíte trošku i mě. Takže tady máme ne kuchyň, ale prostě nemocniční skříňku se stolečka. Ve skřínce teda máme nachystané pro holky samozřejmě obvazy, stříkačky, všechno, co tady máme. Michalka tady má stetoskop, pak tady máme pro malý pacienty, tady máme oblečení, plínečky a pak tady máme velký pacienty, který budou holky ošetřovat. To ty jsi nám tady udělal, kámo. Budu muset ještě nějak zatížit asi. Takže tady budou ošetřovat holky rány. A já teď jdu vyrobit Vlastně jakoby nápis nebo kříž červený, nastříkám to červenou barvou na prostěradlo a chtěla bych to dát tady vlastně na ten vstup, tady takhle to přehodit přes to. Takže jdeme na to. Tak já myslím, že dobrý. Jakože úplně asymetrický to není, ale to nevadí. No a než nám to zaschne, tak jdeme tady připravit takovou skákací zónu, jo? Takže tohle je klasická madrace jako na spaní, kterou teďka povleču nějakým starým prostěradlem, protože se to určitě zašpiní. A tady Michalka dostala k narozeninám hrazdu, takže to bude taková cvičební zóna pro holky tady. no, je to trošku menší to prostěradlo, ale to vůbec nevadí, každopádně já jdu teď zkusit první skok, tak pojďte se mnou. 3, 2, 1. No boží, to je paráda. Já jsem ještě přemýšlela, jak holky vlastně budou ošetřovat ty panáky, tak aby věděli jak. Takže já jsem jim nachystala takhle takovej tady vzorový ošetření jednoho bebina. Dala jsem jim tam vatové tamponky, nastříhala jsem kostky, tady mají pásku a vždycky vlastně budou mít to bebino takhle přilepit, aby vlastně jakoby neteklo. Myslím si, že by to holky mohly v pohodě zvládnout, takže máme aktivitu tuhle vymyšlenou. A jako mega mě to baví, no, je to super, já strašně ráda chystám oslavy. Pak mám tady nachystanou tuhletu vodní dráhu, nevím, jestli ji máte někdo doma. Tím si děti vždycky úplně mega vyhrajou, takže ji musím umýt a dát někam na rovné místo a napustit tam vodu, aby si mohly děti pouštět lodičky po řece. Kříž už taky máme, takže já myslím, že nemocnice paráda. Tak teď se pojďte podívat, co geniálního se vymyslela, jo? Tady vyrábíme jakože trávící soustavu. Michalko, co tam budeme nalívat? Vodu. Vodu, že? Tady takhle přihákneme trubky a uděláme jakože takový... Co? Takovou koupací. Aha, ty se tam budete jako koupat, jo? Jo, šmikneru. Cože? Šmikneru. No, tak jdeme na to, já to tam jdu přidrátovat. Takový bazán. Jo, a pak jim to ukážem, jo? Jo. Jo, tak Michalka to jde otestovat. Dobrý. Už nám to teče, super! Takže trávící soustava nám funguje. A ještě tady uděláme nějaký vodní prvky, aby se to tak rozprášilo. Takže jdeme tam něco přidat. Mám hrazdu. Ano, hrazdu jim pak ukážeš, jo? Mám to nachystaný, Michalka vám to jde ukázat. Tak pojď ukázat, co jsme vymysleli. Takže první je žička. No, Michalka moc spěchá. Druhý je tady trichtýřek a třetí je sítko. Co to tam máš? Kuličky. Jaký? Takový mrňavý? A co s nima budeš dělat? No, rád si takhle vytahovat a házet, to nespadnou. A neměli bychom jim tam dát vodu? Ano, Tak jdem pro ňu? ano, já budu dávat konva. No, Myši to bude chtít spíš tak 2 kýble. 2 kýba, no to ne. No to jo. To bude hustý, co? Ano, A mohli bychom pak taky sypat tam, že? ale musíme dát velký kub. Dáš mi ho? Co? Dáš mi kubu? Kýbl? Kýbu, dáš mi ho? Nebo kyblík? Kybík dáš mi?
Jasně. Tak jdeme na to? Já. Tak pojďme. Nevím, jestli to znáte, je to tady taková malá krabička, je jich tam, myslím si, že tak 10 000 těch kuliček, oni se nacucají a potom budou větší, takže, ale to uvidíme až zítra. Natáčí Michalka opět, mám to tam nalejt, musíme opatrně, aby nám kuličky nevyskákaly ven. Michalka vám chce ještě ukázat nemocnici sama, takže jdeš na to? Ano, Tak počkejte. pojďte za mnou a dám vám to ukázat. Bože, Bobino, ty jsi herečka, to je hrozný. Hop, hop, hop. Takže procházíme do nemocnice. Koukejte, co tady všechno mám. Co to máš, Michalko? Toto jsou útěrky, Ne, to jsou tamponky. tamponky na krev. Tamponky na krev, no. A tady jsou oblečení, jakože miminka zapomněla. Jo, ne, zapomněli. Tady jsou odvazy a tady je hrníček a takhle se to namočí a ta krev se jako úce, víte? Tak to bude super, no. Takhle. A chcete ještě, A takhle se to musí pak zalepit, že? a chcete, Takhle jsem jim to ukázala. a chcete ještě něco vidět a tady koukejte. Co to máš, Michalko? Opravdický. To je doopravdický. A ty budeš doktorka, až budeš velká? Tak to ti moc přeju, jo? Takže je neděle, zbývají nám zhruba 4 hodiny do oslavy a my vám jdeme ukázat, co jsme zatím nachystali. Co to je, Michalko? To je krev. Jo, ta se bude odebírat, že? A teď vám ukážu, jak se to dělá, abyste věděli, když přijdete na mou oslavu a jak se to dělá a můžeš mi to, maminko, otevřít. Jo, to já si budu muset holkám otevřít, ty zkumavky, protože to jde těžko. A Takže holky odeberou vlastně krev, to jsem smíchala vodu s protlakem. Tak, dej si to radši nad to, myši. Tak, a teď to tam dají, že? a takhle koukejte. A už má. Už to máš ve zkumavce a můžeš to prohlížet, že? A krev můžeme dělat, jako že to jsou čuránky. Šuránky se taky odebírají, že? Samozřejmě nemůže být všechno jenom růžový, takže jak jsme včera dělali kuličky, tak kuličky se nám Úplně nenacucali, jsou takový jakože menší, ale to asi úplně nevadí. Hrát se s nima dá i tak, že Bobby? Tak jo. Líbí se ti to? No a koukej, tak se a teď se může dát sem. Máme jeden stůl a tam máme druhý stůl. Tady máme druhý, to bude samozřejmě plný jídla, to vám ještě ukážeme, ještě jsme sem dali srdíčka a tady jsme dali balónky. Tady máme vodní atrakci a tady je zásobárna vody, tak jsem zvědavá, jestli do ní i někdo vleze. Michalka bude určitě první. Ne, já nebudu první. Ty tam nevlezeš do vody? Až půjdou děti ze školky. Tak jídlo už máme taky nachystané, máme tady šnečky, chlebíček, pombér, medvídky, muchy běžte pryč, máme to přikrytý před muchama, zeleninku, kopec řízků, takže já myslím, že to bude v pohodě. A tady už máme naši doktorku. Myši, už čekáš hosty? Ano. A chtěla jsem jim ukázat své milované miminko a chcete vědět, jak se jmenuje. Araberka. Araberka, to je hezký. Tak si to moc užij, Michalko, tu oslavu. Pojďinku. No, tak přípravy máme u konce a já na oslavě asi úplně moc natáčet nebudu, protože si chci oslavu užít s Michalkou. Každopádně, pokud se vám naše přípravy líbily a líbila by se vám i taková oslava, tak nám to klidně napište do komentářů, dejte nám like a odběr a těšte se na další video. Ahoj!